Přes 50 let se 8. května koná na dostihovém závodišti v Pardubicích premiérový dostih každé sezóny. Letošní rok nebyl výjimkou. Úspěch zaznamenal tým slavného žokeje Josefa Váni, který si odvezl z italského dne hned 2 trofeje. Návštěvníci si mohli vychutnat nejen samotné dostihy, ale i nové zázemí areálu. Upravoval se závlahový systém, upravovala se celá dráha, vypadá to teďka mnohem lépe, došlo také k úpravě stromořadí a budeme připravovat i rekonstrukci tribuny B, takže věříme, že to bude na celou sezónu jenom kladně přijímáno. Snažíme se jaksi návštěvníkům tady zpříjemnit prostředí, to znamená, děláme některé úpravy, malujeme lože, nový koberce dáváme, udělali jsme i trošičku jinou diferenciaci v rámci vstupného. Dostihy patří v Pardubicích k největším kulturně sportovním akcím. Ochozy proto zaplnili tisíce lidí. Někteří pak pojali italský den opravdu stylově. Líbí se nám tady moc, protože je to hezká událost, já mám ráda koně. Vynikající, jako po každý. Je to dobrý a hodně s taťkou vsázíme. Na první dostih sezóny se přijel podívat i primátor z přáteleného města Vysokých Tater, který to má do Pardubic 437 kilometrů. Snažíme se tak raz, dvakrát do roka prýz a naopak pozýváme aj představitelů jako města Pardubice. Máme podpísané memorandum s městem Pardubice. Další dostih je už za dveřmi, a to 25. května, kdy odstartuje první kvalifikace na 123. ročník Velké Pardubické.